Ahoj všichni, tady je zase Štěpán. Ahoj, tady Melanie. Ze Síly pro život. My pro vás máme dneska jeden recept, kterak nahradit mléko ve vaší kuchyni. Lidi, kteří se zabývají veganskou stravou, tak samozřejmě vědí, že se s mlékem moc nekamarádíme. Je to i prostě věc, která do našeho jídelníčku moc nepatří, jako kravský mlíko mám na mysli. Takže hledáme prostě různé varianty, jak ho nahradit. My jsme taky dlouhý roky chodili do jednoho obchodu v Čechách a tam jsme kupovali rýžový mlíko. A to už teďka neděláme tak moc, jako jsme to dělávali dřív, protože jsme objevili něco lepšího. A to je mandlový mlíko nebo cashew mlíko. A tak podobně. Výhoda toho je to, že si to připravíte hned, máte to čerstvý a navíc je v tom spousta prostě vitálních látek, jako těch olejů, prostě, který samozřejmě v tom zabaleném stavu, prostě v tom dlouhém procesu, nebo když se to někde prostě strašně dlouho skladuje, tak jsou prostě potom znehodnocený. Takže tohle bychom vám chtěli doporučit. Co k tomu potřebujeme? K tomu? Strašně málo, tak de facto jenom mandle, tak pak čistou vodu. Mm-hmm. Pokud to chcete trošku sladší, tak si můžete osladit buď tatlama, nebo agavovým syrobem, nebo medem, jak chcete. Mm-hmm. Ale není to potřeba, protože ty mandle stejně už jsou trošku sladký. Mm-hmm. To záleží, jestli to děláte pro děti, a tak třeba na začátku trošičku, než se na to zvyknou, a pak třeba už nebudu potřeba. Tak třeba to rovnou ukážeme, jak to uděláme. A samozřejmě potřebujete na to mixer. To je asi to hlavní, co na to potřebujete. Jo. Nejlépe Vitamix. To je asi, jako ty slabší mixery prostě s tím receptem mají problém. My samozřejmě máme pár receptů, který zvládnou i ty slabší mixery, ale tohle je vyloženě recept, který jako zvládnou i ty slabší mixery, ale ten rezultát není takový, jo, lahodný, jak to bude tady. Okay. Takže mám mandle, mám přes noc namáčený. To asi víte, že byste stejně všichni semínka a ořechy vždycky měli namáčet aspoň na několik hodin a nejlépe přes noc. Mm-hmm. Takže tady mám asi 200 gramů, ale to tolik nezáleží, jo, kolik tam dáte. Pak mám vyfiltrovanou vodu, o tom jsme taky už mluvili. A pak je to tak, že záleží, jak to chcete, hustý nebo tučný, tak s tím třeba trošku experimentujte a spíš dejte mín vody a pak můžete ještě dolít, jo. A já tam dám trošičku agavového syrupu pro holky. Jejda, když mám taky tady nový, to třeba otevřeš. Tak třeba jedna polívková lžička. Štop. A teďka to rozmixuju na plný výkon na chvíli a pak se uvidíme. Tak, teď to běželo asi minutu, jo. A druhý krok je následující, že de facto to můžete pít i tak, ale tak tam budou ještě nějaký prostě drobný kousky. A to není úplně ono. Jako dá se to pít, ale ten rozdíl je pak obrovský, když používáte takovýhle, musíme pojedu, jak se to říká český. Pytlík na ořechové mléko. Doslovný překlad. Ano, to je taková jemná látka. Zkusím to, jestli to bude vidět. Mm-hmm. De facto můžete používat i nějakou utěrku. Nebo plenu. No, něco takového. Ale tohle je opravdu na to dělaný a je to fakt, vyfiltruje to prostě i ty malinkatý kousíčky, ano. Takže máte potom opravdu ten výsledek jako fakt koupený prostě mlíko. Teď to už jenom scedíme přes ten
pytlík. Vidíme, kolik toho zvládnem. Můžete to třeba pověsit, když tam máte něco. A nebo vymačkat. Tak to dělám já. Tak tady vám ukážu, co zbyde z toho. To jsou ty zbytky z mandly. A to pak používáme ještě na další recept. Tak, mlíko je hotový. Takhle to vypadá, jako mlíko prostě. A je to... Výborný, prostě... Milka si taky dá. Mandlový, krásný. To je dobrý, ještě. Takže na tenhle ten recept potřebujete mandle, vodu, datli nebo agávový sirup, potom Vitamix nebo nějaký jiný silný mixer. Ten vám, kde seženete Vitamix, to vám prolinkujem dole v infoboxu. A kde seženete ten pytlík na udělání toho mlíka, to vám tam taky prolinkujeme. Takže potom si můžete podívat, potažmo zakoupit a užívat zdravé mléko. Mandlové mléko nebo jakékoliv jiné. Jiných semínek si taky dá. Tak jo, dobře, mějte tak se hezky. Doufáme, že vás to zase inspirovalo. Dejte nám palec nahoru. Taky zkuste, uvidíte, jestli vaše děti to taky mají tak rádi, jak naše Emilka. Tak jo. Tak, zdravíme vás a zase na viděnou. Ahoj. Ahoj. Hele, Urkune.